Čau lidi, dneska si zahráme v Brawl Stars a ještě hnedka napadne ten like a odběr. Blížím se ke 100 odběratelů, takže dávejte odběry, prosím. A něco vám ještě řeknu, abyste mi kolikáte je tohleto díl Brawl Starsu. Kam napište, protože já nevím. Jdeme hrát. Jdem na to. Tak. Dále to odběr, prosím. Jdeme na to. Ouna. Úplně to. Zabudu. Kytara. Zabudu se mnou. Tak. Trefím ho. Ne, jo. To jsem jí trefit. Nemá. To jsem jí zase. Kom. Předám tady tyhle knokouty 5 na 5. Já je hraju. A přesně nehrajem teď. První kolo jsme teďka vyhráli, jdeme na druhý. Teďka se my vyhrajeme. Teď to kolo vyhráváme. Ještě chápete? No. Nesmí jim ubížet. Kam ne, já jsem zase netrefil teď. Já jsem zabil. Teď kam jde? O tomhle tom. Teďka jsem tady. Mám ho? Nemám. No nemám. Jak jsem ho zapal na kolo, že první kolo vyhráli. A mohlo plus 200. My jdeme znovu. Ještě tady to bude celý video. Kom dělej to. Víte, proč to točím, protože za chvilku my pojedeme na nákup. S tátou pojedeme na nákup. Nakupovat a já to nebudu natáčet, protože to bych nás vyhodil. A táta by mě to nedovolil. On sám řekl, moje mamka mě koupila Brawl Pass, takže je to velice dobře. Mám tady Mandy. Pane bože, já nenávidím. Kompa se nehýba. Co by to bylo? Hej. No, ona dává moc velký damage. Jo, 3. Dokonce i ty 3. První kolo jsme prohráli. Nevím, kde je ta Bibi. Bibina. Neprojdu. Počkej, já jdu na tohle. Tady. Zabil jsem. Sedět. No. Kam jsem ho trefil? A tu ultinu mám zbytečně. Takže to ani nejmím trefit. Ne. Já se netrefím. Tak. Zabil jsem ho. Vinca. Tady. Nebudu dávat velký damage. Já ji nesnáším lidi. Dává velký damage. Moc velký damage. Když až umřu. A já taky jako dám docela velký damage. Mě to jde dobře. Pojď. Mandy tě zabije. Pojď. Jo, my tě zabili. Trefil jsem ho konečně. A zabil jsem ho to. Bude to tady. To prohledám. Tady je. Bibi. To je poslední. Ne!
Jak znovu. Já se omlouvám. To nešlo. Já jsem byl ve křoví. Jsem neměl jak utíct. Jdeme znovu. Tak, ne, Jessie. Já jedu. Takže, dělám to zapnout. Mandy to teďka bude drtit. To nemá někoho dobrýho. Ne, ten Crow myslí. A i takhle tady ten plavěn. Ten je taky svál, tak jsem zapomněl, jak se jmenuje. Já jsem chtěl říct nice. O ne. O ne. Jo, to je Frank. A tady ten Crow mě taky štve. Dělej, toč. Výborně. Dobře se vyhlál. Je v půjde. Docela dobře. Franka zabila. Tamhle, ve křoví. Ne, no, tamhle. Crow. Nice. Franka. Jsme hráli. Wow. A zabil jsem někoho. Tak. Skoč na ní. To debil. Poslední. Frank. Kde je saka? On byl v tom křoví, že jo? No jasně. Takže je skvělý úplně skvělý. Teďka se jde o výhru. Jestli vyhrajeme my, nebo oni. Jdeme o výhru. Zabil jsem ho na první ránu. Crow. Tam jsou. Tom. No. Utinu mám. Já mám. Nový. Ne, Frank. Ubírám damage, dobrý. Ubírám dobrý damage. Teďka půjde po mně. Já jsem chtěl použít útinu. Teď kdo vyhraje? Teď to nesmíš pokazit. To ne. On to udělal špatně úplně. To je debil. Nemám šance na mě stát. Plus 4 pohárky. Kam mi za chvilku bude na 30. Cože? Prosím, Meeting byl legendary. Ne, blbý. Tak jdeme hrát. Lidi fakt dávat odběry, plus já vám dělám všechno. Shorty, videa, vám dělám proto, abyste dávali odběry. Vám to dělám. Mám mě koupit Bravo Pass a mě ho se koupila. Tak, baby, ale Frank to vyhrál s tímhletím. To vyhrál. Oni to vyhrál do první kolo.
On se nehýbe. On může zlítnout ještě. První kolo jsme vyhráli my. Teď to bychom chtěli tohle kolo vyhrát, to bychom vyhráli my. Ne. Malý život. Já jsem zabil. On je tady. Ne. Bela. Já jsem sám. A proti B. Komu nesnáším jí. Mě zamrzl vždycky. Jo. Tak to ne. Ne, bože, já to zjí. Jde na mě útočit. Stopy, když on jde na mě. To vůbec. Použiju to moji útonu. Nebo je se říkám. On je blbej na blízko. Útonu. Pomoc. Já jsem zabil. Co? No teďka nevím, jestli já jsem ho zabil. Alebo můj kam. Já jdu znovu pro jistotu. Já jsem rád za ten Brawl Pass. Mě koupila mamka. On utratila peníze. Takhle se normálně utracejí peníze za hry. Já jsem dostal Brawl Pass. Jestli nevíte, co je Brawl Pass, tak vám to ukážu. Potom po téhle hře vám to ukážu. Vidíte, čem to je to? To bude těžký. B. Nebe a tam je. Dobrý, můžeme to být. Kde to je? Kde to bude? On to půjde. On to půjde. Ale nevím nějak. To jsou. To buglo. Pokřoví. A tam není. Ale Billy, on to nevíte. Ne, na zmrzlinu, ne. Nebyl, ono ubírá hrozně moc. Ubírá, když je velká. Dokonce i já jsem velká. Ale kámo, někdo mi do komentářů psal, jestli jsem paní, ale nejsem, já jsem kluk. Prostě, já jsem kluk. Dokonce se jmenuji i jinak. Docela prošlo. Dona se jmenuje Messi teďka. Bude v prdeli. Kam prosím to vyhrál. Už měla o jeden život víc. Mám teďka dohrál. Takže teďka to vyhrám. Nezaná, na. Bá, to mě tam šlo. Já jsem ji nastrašil. Utinu. Už jsem se koukal. Kolik mám málo životů. Výborný. Utinu. Hej. No, dvojku jsem byl tady.
najednou zráte to. No je tam. To jsem měl blbě. To měl blbě. Ano. Utina. Pokud jsem byl aspoň dělal. Jo, použij to. Použij. Tak jako, ano. A teď se jde uvířit. Tamhle. No, když mi vodu utinu. Kámo, já tě oživím. Teď. No, mě tam pořád to král. Štve. Dále velký damage. Tam to stopuje. Věře, a dává hodně damage. Come on. Ne. Zeus jsem zabil. Cože? Jasně, klaky, ale Utinou, protože Utina dává hodně damage. Zabij ho, Berry ho zabij. Hlavně Berry ho. Nech ho po té zmrzlině, jo. Berry. Berry nemá šanci. Ne, zabil jsem. Proč já jsem sám? Já jsem ho killnul. Utina je tady na nejlepší. Tak já vám ukážu to, co je ten Brawl Pass. No, ukážu. Takže klikneme sem. A když se víte, co je Brawl Pass, tak to neřešte. Tady to je Brawl Pass. Prostě kliknu na tohle. A tady máme Brawl Pass. Tady byl jeden, která mi mamka koupila a byl tady ještě tenhle tak. Já nemám. A ten kup ještě mi chybí jako dost. A myslím, že by už jsme to tady mohli ukončit. A jo, už to tady ukončíme. 18 minut a mějte se hezky. Čau.